Hoši, tak tady začíná akce dneska. Vítejte. No trošku jo, trošku jo. Já jsem jak nejde. Taká poda vlastně nejde.
ještě mám to krátek půjčený Twitch, tak už... Blázen. No a prostě... No ale holčí Míka, já tady je státu, sedíme v čem. A já jsem udělal... Je to tam co? Tak je to o týden posunutý. To štěstí, protože vlastně je to městečko týden předtím, že jo? Jo, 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 9.9. No co by ne? Viděl to já. Víš, koukej, to tam má i vlečku. Nebo vozík nemá, to tady to dobré. Thank you.
Já si myslím, že přijede na to. A nevíš kolik teď, co? Takže asi spíš na skupy. Mají se nešlo, mají to vám. Furně, tak musím těch odpívat.